vystupování. UK Arrivals, International Arrivals. Gosh. Claim. Please hold tightly. This transit terminates here. Please leave the transit. Passports, family ID cards, other. Strčil jsem tam pas, vyfotilo se mě to a nikdo se mě nezeptal na důvod příjezdu. Hrozný. Tady se vyjde a tam je Burger King. A na autobus. Oprava, musí se dolů. Dolů a tady jsou vlaky a tam jsou autobusy. Už se pojede nikdy. Tak, takhle se odjede do Londýna.